příležitosti výročí listopadových událostí roku 1989 bychom rádi představili naší publikaci, kterou vydalo Muzeum hlavního města Prahy v minulém roce. Publikace se jmenuje Pozor, ještě není vyhráno. Je to název jednoho plakátu, který najdete uvnitř. Tato knížka představuje veřejnosti naší celistvou sbírku plakátů sametové revoluce. Jsou tam plakáty tištěné, autorské plakáty, které tvořily dnešní významní grafici a výtvarníci, jako například František Skála, Aleš Najbret, Michal Cihlář, Pavel Beneš, Pavel Šťastný nebo Martin Bouda. V naší sbírce jsou také další velmi cenné amatérské plakáty, písmové, které se kreslily, malovaly ručně. Vznikaly v různých svépomocných buňkách po Praze, většinou to bylo hlavně na výtvarných školách, tvořili je studenti, pedagogové. My dnes stojíme u budovy Spolku výtvarných umělců MÁNES. Tato budova v době sametové revoluce sehrála významnou roli. Nacházelo se zde informační a tiskové centrum občanského fóra. Když mluvíme o plakátech, tak toto místo nemůžeme opomenout. Tady byla velká dílna, kde dobrovolníci z řad studentů, ale i výtvarníků dnem i nocí vytvářeli plakáty, letáky a tiskly různé tiskoviny. Jedním z míst, kde se tiskly navržené plakáty z Mánesa, byla fotoreprodukční a knihvazačská dílna, která se nacházela přímo naproti budově Mánesa a patřila Vysoké škole umělecko-průmyslové. Mánes splnil také velmi důležitou distribuční funkci v šíření plakátů sametové revoluce. Odtud vyráželi studenti spolu s herci na takzvané spanilé jízdy, kterým se tehdy tak říkalo, při kterých v regionech vzdálenějších od Prahy šířili informace o tom, co se tady ve skutečnosti děje.